O víkendu 21. a 22. června se na vodácké trati ve Veltrusích uskutečnil veřejný postupový závod. Organizátorem tohoto závodu byl samozřejmě oddíl kanoistiky TJ Kaučuk. V sobotu 21. června se v mužské kategorii kajaků umístil nejlépe Jan Kobeš z Dukly Brandýs. Na druhém místě dojel legát Viktor z USK Praha. A pro třetí příčku si doplul Pišvejc Jan z kajak klubu Roudnice. Kralupák Pavel Prel dojel na 16. místě. Z mladších dorostenců se nejlépe umístil Mikulka Jakub z USK. Náš Petr Felix dojel 16. Starší dorostence vyhrál Kobeš. Kralupák Robin Hron skončil 12. V ženské kategorii se na prvním místě umístila Hana Pešková z Dukly Brandýs. Na druhém místě dojela Pišvejcová Klára z Roudnice. A na třetím místě skončila Cemrdová Jana z USK Praha. V single kánoji se na prvním místě umístil Karel Krejčí z Dukly Brandýs, druhý skončil Skvane Jiří z Kotvy Bráník a třetí dojel Ondřej Pinkava z Českých Budějovic. V double kánoji se na prvním místě umístila dvojice Švejda Buchar z Dukly Brandýs, na druhém místě dojeli Rasnir a Hošek a na třetím místě dopluli do cíle bratři Vladařové. Obě dvojice byly ze Šumperka. O den později, v neděli 22. června, dokončili vedoucí závodníci slalom přibližně na stejných místech. Na kajaku mužů si z kralupáků nejlépe vedl Pavel Prel, který si oproti sobotě polepšil o 4 místa a skončil jako 12. Na 36. místě skončil Milan Johannides a v kategorii mladších dorostenců skončil na 7. místě Petr Gorecký. V single kánoji dojel na 38. místě Milan Faltu. Další závod pod názvem Memoriál Jaroslava Froňka staršího se pojede na Veltruském kanále ve dnech 6. a 7. září.